Co dělat, pokud chcete zvýšit svoje sebevědomí? Třeba chcete mluvit anglicky, ale necítíte se na to, že byste dokázali komunikovat s lidmi. Nebo obecně v životě si cítíte, že jste tak trošku strašpitel a že to není úplně ono. Myslím si, že na tohle téma můžu mluvit možná skoro nejvíc ze všech, protože já jsem se bál celý dětství jít na návštěvě třeba i vyčůrat a musím říct, že to bylo, že to bylo docela náročné. A když jsem poprvé v roce 2014 učil skupinový kurzy angličtiny, tak jsem týden byl z toho úplně vedle, no co ten den, možná měsíc jsem z toho byl úplně, úplně mimo, bál jsem se a když jsem tam přišel, tak jsem utekl ze třídy poprvé. Takže co udělat s tím, aby člověk zlepšil svoje sebevědomí? Mě se to povedlo až po několika letech, že jsem se cítil dobře, když jsem začínal nový kurz nebo když jsem přestoupil před nový lidi, na ty, na který už jsem si zvykl, tak to bylo docela dobrý. A měl jsem problém s novými lidmi. Měl jsem problém, když jsem měl prezentovat pro někoho, koho jsem neznal. Měl jsem problém mluvit s cizinci v zahraničí a vlastně jsem měl celý život problém mluvit s lidmi, když jsem měl někoho potkat třeba na diskotéce nebo v práci nebo, nebo jen tak venku se s někým pobavit. Co mě hodně pomohlo v tomhle tom bylo, že já jsem si vždycky říkal, že sebevědomí prostě ve mně není. Ale pak jsem zjistil, že se sebevědomím se úplně člověk nerodí, že ho může získat. A důležité je, jakým způsobem ho může získat. Sebevědomí se nezískává tím, že by člověk o věcech pouze mluvil a říkal si, jak je dobrý a pak šel do akce. Já jsem celou dobu dojížděl na to, že jsem si myslel, že jsem mnohem lepší, než jsem ve skutečnosti byl. A kolikrát si to říkám možná i dnes a za pět let řeknu něco podobného. Říkal jsem si, jak to všechno znám, jak to všechno vím, ale ve skutečnosti jsem to vůbec nevěděl. A věc, která mě pomohla nejvíc, třeba konkrétně v angličtině, byla, že jsem si myslel, že moje angličtina je dobrá a že vlastně je fajn. Ale ve skutečnosti jsem dělal spoustu chyb, já jsem to věděl. Dost času jsem nerozuměl rodilákům a když jsem chtěl něco vyjádřit, tak jsem to kolikrát řekl a pak jsem se smál, protože, protože jsem věděl, že mi nerozumí, že to je špatně gramaticky a že to je nepochopitelné. Na to mě pomohlo to, že prostě Jenom na sobě pracovat, jenom se zlepšit. Ta jediná věc, která pomůže určitě, a je to za mě jistá cesta k sebevědomí, je, že člověk opravdu, když bude chtít mluvit anglicky, tak potřebuje si zažít dobrou výslovnost. Takže pracovat na výslovnosti. Je potřeba si zažít minimálně základní tři časy přítomnost, minulost a budoucnost aby to člověk dokázal používat a věděl, že nedělá chyby. Je potřeba zapracovat na, na tom, aby člověk znal nějaká slovíčka, aby je uměl aktivně použít. Nejenom je znal pasivně, ale uměl aktivně. Já jsem celý život znal. Obrovské množství pasivních slov, ale když jsem měl použít angličtinu aktivně, tak se mě vybavovalo jen několik stovek. Dá se s tím fungovat, plně věřím, ale věděl jsem, že mám tenhle ten deficit a že dokud ho nespravím, tak to se vědomí nejspíš nepřijde. A skutečně po několika letech se to zlepšilo. A samozřejmě jedna věc pomohla praxe, takže doporučuju, pokud můžete chodit do akce, ale ne hnedka do velkých výzev, ale třeba napište si SMS s kamarádem nebo běžte do facebookové skupiny a tam napište někomu, koho neznáte. To si myslím, že může ze startu úplně super pomoct, ale ten největší základ, co vám to dá, nebo ten největší základ, který si můžete, můžete připravit už dopředu, abyste skutečně získali sebevědomí a mohli jít do akce, tak je, že skutečně budete dobří. Budete dobří a budete to vědět. Protože když dokážete komunikovat, dokážete si sami pro sebe mluvit, neděláte chyby, víte, že to je správně, máte dobrou výslovnost, pamatujete si ty věci, které jste se učili. Nekombinujete, Zároveň příliš mnoho věcí, protože příliš mnoho věcí se strašně těžko automatizuje, tak to se vědomí bude přirozeně přicházet. A to stejné bylo u mě. Já jsem z začátku nevěděl, jakým způsobem mám učit, já jsem nevěděl, jak mám mluvit klidem, já jsem spoustu věcí neměl zvládný, moje angličtina byla špatná. A logicky, když tohle jsem prožíval v každém kurzu, tak jsem si říkal, že to není úplně pocit. To nejsou pocity, které chci. A rozhodně už neutíkat před lidí a neutíkat ze třídy. Takže tohle mi pomohlo, doufám, že tohle pomůže i ty. Prostě to jenom, že teďka nemáš sebevědomí, možná ani není logický důvod, abys ho měl v angličtině, protože třeba ještě nejsi dobrý, tak jak bys být mohl. Takže když zapracuješ na tom, že si budeš pamatovat slovíčka, na tom, že budeš mít dobrou výslovnost a ovládneš minimálně základní časy, tak rozhodně zlepšíš svoje sebevědomí přirozeně. A nebudeš muset ani chodit do velkých akcí, brát si rodiláky na Skype nebo jezdit do zahraničí a mluvit za všechny. Tak jo, super. Napiš mi do komentáře, co si o to myslíš. A pokud jsi ještě neviděl naše vysílání pět kroků, jak se naučit anglicky a už to nikdy nezapomenout, tak stačí načukat do vyhledávače www.dreaminglish.cz lomeno vysílání, Ukážu ti pět kroků, jak můžeš tohleto udělat rychleji. Takže měj se krásně a brzy na viděnou. Ahoj.